kolegy z ČTU. A už vidím kolegy. Tak pro, myslím, že tohle téma, který budeme probírat, je důležitý pro všechny operátory. Už proto, že se týká všech operátorů. Ale kromě toho je dobré si říct a ty pravidla, nebo je dobré říct si ty pravidla, podle kterých bude telekomunikační úřad ověřovat, nebo zkoušet, nebo řešit reklamace v případě, že vaši zákazníci si budou stěžovat na to, že nedosahují tarifů nebo kapacit na těch tarifech, které nabízíte, které si představují a které jim slibujete. A je to důležitý pro ty, kteří dělají tarify a ty, kteří dělají obchodní politiku, tak prosím o... Tak dáme chvíli, než odejdou všichni, kdo se nezabývají stavbou tarifů a obchodní politikou. Tak poprosím, začneme. Poprosím o zavření dveří, tam už nikdo neprochází. A začneme. Metodika měření. Zákazník si stěžuje, že mu prodáváte 100 megabit a jemu to chodí jenom 50. Za jakých okolností má pravdu a je to reklamace, za jakých pravdu nemá. To se právě dozvíte, tak já dávám slovo panu Tomalovi z Českého telekomunikačního úřadu. Možná začnu a publikum se už chytne. Tak, dobrý den. Jak už mě představil pan Rejzek, mé jméno je Karel Tomala a jsem konkrétně z odboru kontroly a ochrany spotřebitele. Téma mojí prezentace jsem si připravil, má název Měření vybraných datových parametrů v pevných sítích v rozsahu nařízení 2015/2120. Proč tohle spojení? Je to spojení legislativa plus technika. Nedá se nic dělat, má to svoje souvislosti a návaznosti, takže je potřeba vymezit obě tyto oblasti. Takže nejprve bych se věnoval tedy tím nezáživným legislativním věcem, ale bohužel důležitým. Co se týče uvádění parametrů datových služeb ve smlouvách, tak tahle povinnost vyplývá právě z právního předpisu Evropské unie, a to nařízení 2015/2120. Toto nařízení je platné od roku 2015 a je takzvaně přímo použitelné, čili není nutné, aby ČTU k tomu vydávalo další vnitrostátní právní předpis. Když toto nařízení je platné od roku 2015, myslím si, že se dostává velmi těžce do podvědomí nebo těžce do smluvních podmínek z pohledu poskytovatelů, tak je to určitě dobrá příležitost vždycky tomu něco říct. Co se týká porušení tohoto nařízení, a to konkrétně článku 3 a 4, článku 4 konkrétně odstavce 1 a 2, tak vlastně podnikatel může dostat pokutu až do výše 15 milionů nebo 5% čistého obratu. Samozřejmě to bráno jako přestupek. Co se týče samotného nařízení, tak jak už říkal pan Dvořák, který říkal, co je sdružení BEREK,
Tak k tomuto nařízení i samotný BEREC vydal takzvané guidelines neboli pokyny. K tomu, jak provádět vlastně ty pravidla síťové neutrality jednotlivými nebo každým, nebo jak může uchopit ten národní regulátor daná pravidla. A vybraným otázkám se ČTU nebo vydalo vyjádření, zejména z pohledu, jak vlastně definuje, teď to budu říkat konkrétně věci, které se věnuji já, z pohledu rychlostí, detekování odchylek a tak dále. Tyto dokumenty, jak bere guidelines, tak vyjádření ČTU, nejsou samozřejmě právním předpisem, ale jsou to taková doporučení, která jsou hold na zvážení, zda je někdo přímo aplikuje, nebo si je samozřejmě upraví na základě situace, ať už z technického hlediska, nebo legislativního. Co se týče parametrů datových služeb, které musí být dle tohoto nařízení uvedeny v smlouvách, jsou v článku 4 odstavec 1. A týká se to zejména rychlosti, samozřejmě uploadu a downloadu a potřeba vymezit rychlosti, jako je maximální, minimální, běžně dostupná a případně inzerovaná rychlost. Určitě není v rozporu ve smluvních podmínkách uvedení rychlosti inzerovaná rovná se maximální. Nemělo by tam být, aby inzerovaná měla znaménko větší než maximální, což samozřejmě i z logiky věci nedává smysl. Co se týče hodnot těchto rychlostí, měly by být součástí specifikace služby přístupu k internetu, čili tyto rychlosti by měly být stanoveny, a to vždy vlastně ke vztahu konkrétnímu uživateli a samozřejmě dané lokalitě, což je samozřejmé. Co se týče samotných uváděných hodnot rychlostí, mělo by být uvedeno, nebo musí být uvedeno jasným a srozumitelným způsobem, na jaké vrstvě referenčního modelu ISO 8, nebo síťového modelu, jak kdo chce, na jaké vlastně vrstvě je ta rychlost stanovená. Možná se může být otázka, možná si zrovna už na ní odpovím, to vůbec koncového uživatele nezajímá. Ano, ve většině případů je to jasný, že ne, ale zajímá to nás. Ti, co to pak budou měřit, a pro nás je důležité vědět, na které vrstvě mu to deklarujete. Co se týče dalších parametrů, tak nařízení říká, že by měla být i definována velká a trvající či pravidelně se opakující odchylka od vlastně skutečně dosahované rychlosti přístupu k internetu, nebo respektive od těch smluvních rychlostí se to tedy pak považuje nedodržení za nedodržení výkonu smlouvy. Co se týče tady těchto odchylek, je dobré vycházet z našeho vyjádření, protože z tohoto pohledu jsme jimi přistoupili k aktualizaci, k současné aktualizaci metodik, tak abychom právě byli schopni i v metodikách nebo dle metodik právě tady tyhle odchylky detekovat. Co se samozřejmě týče toho, mělo by být uvedeno, což asi je určitá praxe, samozřejmě prostředky nápravy, jakou má zákazník, jak může vlastně uplatnit reklamaci a tak dále, jaký může mít vliv dané odchylky na jeho konektivitu nebo rychlost, čili je důležité i tady tyhle věci vyspecifikovat. Tak, co se týče nejčastějších pochybení při vymezené rychlosti, tak je to zejména, že nejsou uvedeny rychlosti maximální, minimální, běžně dostupná či inzerovaná. Myslím si, že úřad i proto dělal určité kroky, kdy se snažil s poskytovateli jednat o tady těchto
věcech a tak, aby vlastně byly napraveny tady tyhle parametry a uvedeny ve smlouvách. Dále, co se týče vázání rychlosti na parametry, které by mohly být pro zákazníka matoucí, že může být za nějakých podmínek, dosáhnete téhle rychlosti nějakým složitým výpočtem, čili i tohle, takové situace se vyskytly. A co se týče ještě jedno takovou zásadní pochybení, vymezení rychlosti provozu pro určitou skupinu zákazníků. Že určité rychlosti dosahuje 80% zákazníků, 10% dosahuje nižší hodnot a 10% zákazníků dosahuje vyšší hodnot. Čili tady takovéhle specifikace se berou a jako pochybení vlastně ve vymezení tady těchto parametrů rychlostí. Jednoduchá doporučení. Nepřebírat opravdu bez rozmyslu od ostatních poskytovatelů. Jejich výklad nemusí být vždy v souladu s právními předpisy, respektive hlavně s tím nařízením. Je to ožehavé samozřejmě, ale určitě to pomůže, bylo by vhodné opravdu uvádět rychlosti, které jsou fakt opravdu schopný skutečně poskytovat tomu koncelu, že tady chápu business model a takové tyhle věci. Je potřeba najít nějaký otázku kompromisu. Co se týče hodnot maximální, minimální, běžně dostupné a inzerované rychlosti, bylo by vhodné, aby koncový uživatel před uzavřením smlouvy opravdu o těchto rychlostech byl informován, jak je má vymezeny a tak dále. Já tady mám dotaz, jestli dokážeme ještě jednou popsat tu běžnou rychlost. Ještě jako jednou víc přiblížit, co je to běžná rychlost. Já se k tomu dostanu. Jestli můžu, mám to určitě na slajdech. Takže bych se k tomu dostal, nebo musel bych přeskákat prezentaci. Ne, to jsem spokojený, budeme to rozebírat později. Jo. A pak je tady dotaz, který možná jako si zařete taky, jestli je máte v slidech, nebo jestli na ně odpovíme nějak v konceptu toho, co tarify s nevyhrazenou rychlostí. Tedy tarify, kde vám to připojím a co to bude, tak to bude. Představte si, že existují firmy, které vám prodají připojení a není tam nadefinovaná, jaká rychlost by tam měla být. Myslím, že vás tady připojíme a jak to bude? No, to je špatně. To nejde, nebo... Musí být definovány rychlosti. Dobře. Ne, to je asi jednoduchá odpověď. Když přijdu za vám a řeknu vám síť a pustím vám to, co to jde, tak... Zákazník vám to může akceptovat, ale pak se může stát, jo, že z nějakého důvodu se mu to začne znelíbit a může si na vás stěžovat, že nemá vymezené rychlosti, jaké může, že až do, jako je to... A to není samoučelná otázka, protože já znám určitě několik firm, který to takhle dělají. A ta rychlost není nízká, kterou to dostavuje, oni se nějak ale nechtějí zabývat tím, kolik to vlastně je. Já rozumím, že... A ten zákazník může odejít, když se mu to nelíbí. To může, ale máme tady opravdu nařízení, které říká ve smlouvě, by to mělo být definováno. No, to je odpověď. Asi jednoduchá odpověď. To je odpověď, děkuji. Asi víc kličkovat v ní nejde. Tak přijdi teda k samotným metodikám měření. Máme dvě metodiky. První metodikou je měření datových parametrů sítí pomocí TCP protokolu. Já bych dál použil, abych se stále neopakoval, jako obecnou metodiku definici. V současné chvíli máme provedeno vlastně připomínkování naší metodiky s odbornou veřejností. Takže se chystá aktualizace metodiky na verzi 2.0. Tahle metodika vychází z doporučení RFC 6349, čili měření TCP propustnosti. A co se týče druhé metodiky, ta vlastně navazuje na tu obecnou metodiku. A je to metodika pro měření a vyhodnocování datových parametrů pevných sítí elektrických komunikací.
Dále tedy budou užívat metodika pro pevné sítě. Aktualizace této metodiky rovněž proběhla diskuzí. Myslím si, že dnes bylo zasláno vypořádání. Určitě vám to pinklo v mailu. Tady tahle metodika vychází tedy, jak jsem říkal, z obecné metodiky a standardu ITUT Y1564. A samozřejmě pro to vyhodnocování těch parametrů vycházíme i z technické specifikace MF23.1, jako jsou jitter, ztrátovost rámců a zpoždění rámců. Co se týká samotných měření, ty provádíme pomocí naší vlastní měřící technologie. Máme k tomu vlastní nejenom technologii, ale vlastně komplexní měřící systém, kde možná budu konkrétnější, pro pevné sítě máme technologii, kdy opravdu jsou to vyhrazené měřící karty, které vlastně neovlivňují, vlastně je to přímo na páteři NICSu, nebo v peeringovém uzlu NICSu, takže opravdu snažili jsme se být co nejblíž všem poskytovatelům, tak aby možná nebylo pochyb, že směříme někde, kde to může mít zkreslující hodnotu. Co se týče souboru základních datových parametrů, jak máme definováno v metodikách, tak samozřejmě se to týká uploadu, downloadu, my si to definujeme tak, jak je to definováno v RFCčku, jako sestupnou propustnost TCP datového toku a sestupnou propustnost TCP datového toku. Tady tyhle rychlosti samozřejmě měříme, jak už se říká, TCP na čtvrté vrstvě. A samozřejmě parametrem třetím je zpoždění. No, je to opravdu zase chápat z pohledu segmentu TCP. Co se týče specifikování měřící sekvence, tady jsme se snažili vlastně ty sekvence specifikovat v souladu tak, jak úřad definoval odchylky, čili z našeho pohledu je doporučeno provádět tři hlavní nezávislá měření, včetně vlastně dostatečné časové diverzity. Avšak vzhledem vlastně k té časové náročnosti samotného toho procesu měření je přípustné vlastně provést všechny tři hlavní měření v provozní špičce, čili v klasickém běžném provozu. Ale to jedno měření by nemělo přesahovat rámec 20 minut. Určitě se k tomu dostanu, proč, to bude vidět pak na dalších slidech. Co se týče toho jednoho měření, skládá se ze sekvence tří testů, který vlastně je popsán v té metodice měření pomocí TCP protokolu. Ten jeden test by měl být v délce 60 sekund až 20 sekund. My jsme přistoupili ke střední hodnotě, že naše měření jedna ta sekvence bude mít 90 sekund měření. Je to z důvodu detekování velké opakující se odchylky od běžné dostupné rychlosti, která říká, že k ní dojde ve chvíli, kdy během hodiny dojde ke třem souvislým více než minutovým vlastně degradováním služby. K tomu se asi vrátím. Takže z tohoto důvodu jsme volili těch 90 sekund. Ve chvíli, kdyby byly ty sekvence další, aby se nám odchylky ztratily do průměru a už jsme v podstatě museli měřit, protože my většinou nám ukázali opravdu praktická měření, jsme se ztráceli v průměrech a ty hodnoty byly, už ztráceli tu opravdu objektivnost. Co se týče toho samotného procesu, nejedná se pouze o 90 vteřin. 90 vteřin se měří samotná ta TCP propustnost, ale ta měřící technologie, tam samozřejmě provádí potom měření, zpracování vlastně naměřených výsledků, takže ten test by neměl přesahovat rámec 150 sekund. Jo,
ty jednotlivé kroky ztratily nějak barvy. Tady je má, tady ne, nevadí. Co se týče, tohle je v podstatě jedno měření, které se skládá v podstatě z tří testů, čili jedna první sekvence, když se měří uplou, prostor pro uložení a znovu nastavení testů, download a samozřejmě třetí sekvence je oboustranné měření jak uploadu, tak downloadu. Co se týče vstupních parametrů pro ty sekvence měření, tady asi je důležité říct přímo ty parametry, jak jsou tady definovány. Parametr BB na L1 je v podstatě to, co se říká RFC 6349, bottleneck bandwidth. V měřící technologii je to bráno jako CIR. A z pohledu smluvních podmínek je to bráno jako AirMax. Takže tady v podstatě my jsme si museli vydefinovat, jakou rychlost my budeme zadávat jako vstupní hodnotu do měřící technologie, abychom opravdu reálně byli schopni co nejmíň vlastně to měření zkreslovat. Byly zajímavé výsledky, opravdu když jsme zadali běžně dostupnou rychlost jako vstupní hodnotu a maximální rychlost uvedenou, tak byly opravdu, byl to rozdíl. Protože ono samotné TCPčko, ve chvíli, kdy tam nedáte tu maximální rychlost, tak vám to hrdlo zúží při tom samotném procesu měření. Co se týče demarkačních bodů měření, tak vycházeli jsme i z obrázku z Národního plánu, kde vlastně jsou nějak definována ta jednotlivá část té sítě. Čili jsme si nadefinovali 7 demarkačních bodů, kdy vlastně první bod měření je náš měřící systém přímo na peeringovém uzlu NICSu. A pak samozřejmě jsou demarkační body 2 až 7. Možná opět se ztratila barva, bohužel. Zvláštní. Z pohledu koncového uživatele a našich měření připadají v úvahu demarkační body 6 a 7. Záleží samozřejmě na situaci, a čí je koncové zařízení, jo, 5 minut, dobře, zrychlím. Čí je koncové zařízení, jestli operátora, jestli koncového uživatele, koncový uživatel koupil od operátora, a kde přesně mu tu službu deklaruje, takže opravdu z pohledu koncového uživatele jsou pro nás přípustná měření v demarkačním bodu 6 a 7, čili i na rozhraní před samotným rozhraním koncového uživatele. Co se týče vyhodnocení metody, tady je rychle... Jo, co vyhodnocujeme, zejména dodržování definovaných rychlostí, a to z hlediska ověření vlastně v výpadku služby, jo, nebo vzniku takzvaných odchylek. U minimální rychlosti platí to, že se jedná o nejnižší garantovanou rychlost. Tak, ve chvíli, kdy vlastně tahle rychlost klesne, nebo ta aktuální TCP propustnost klesne pod minimální rychlost, považujeme tohle za výpadek služby, pak to ukážu na zajímavém výsledku, co jsme měřili u jednoho. My jsme samozřejmě definovali velkou trvající a velkou pravidelně se opakující odchylku od běžné dostupné rychlosti, které vlastně jsou definovány na základě detekovatelné změny výkonu. Ta samotná hranice detekovatelné změny výkonu, ten parametr PSDR je 50%, čili 0,5. Takže když si vynásobíte běžně dostupnou rychlosti 0,5, takže pro nás vlastně z 20 megabitů běžně dostupné rychlosti detekujeme ve chvíli až pokles, kdy to klesne na 9,9. To je pro nás to určující, že došlo k vzniku odchylek. A co se týče velké trvající odchylky, tak je to takzvaná detekovatelná souvislá změna výkonu, která je delší než 30 minut. A z pohledu samotného měřícího procesu bereme tady tuhle odchylku ve chvíli, kdy všechny výsledky testů byly pod vlastně detekovatelnou změnou. Čili, když to budu říkat z toho příkladu, 9,9.
megabitů. Co se týče velké opakující odchylky, jak už jsem říkal, je to vlastně odchylka, která vzniká třikrát za minutu, nebo třikrát tříminutové odchylky během jedné hodiny. Tady je možná ten obrázek, na který bych odpověděl tu první otázku, opravdu tu běžně dostupnou rychlosti, jak vnímat. Veme si nějakou úroveň maximální rychlosti. Pak, no to bohužel ta zelená nejde moc dobře vidět, je nějaká úroveň běžně dostupné rychlosti. Jo? To je tady pod tou hranicí té zelené křivky. A pak samozřejmě tohle je ideální průběh pro všechny. Zde už vlastně dochází k poklesu pod běžně dostupnou rychlost a ta červená je vlastně rozhodující pro nás, kdy vlastně my už, tady je právě detekce 50% poklesu, to je skutečně dosahované rychlosti od běžně dostupné rychlosti a záleží vlastně na detekování té dané odchylky. Možná ještě zrychlím. Co se týče samotné analytické přípravy pro nás měření, tak tady asi bych nejradši vypichl to, že pokud není uvedená vrstva, na které je rychlost poskytována, my deklarujeme, měříme na čtvrté vrstvě, automaticky bereme, že tu vrstvu máte na čtvrté, teda tu rychlost na čtvrté vrstvě. My si to umíme přepočíst, samozřejmě přepočítáváme na L1. Je nám opravdu jedno, vlastně to L1 až L4, tyhle s těmhle čtyřma rychlostma na těch vrstvách si umíme poradit. Co se týče samotného našeho zpracování těch naměřených výsledků, tak máme vlastně připraveno, kde zadáváme jednotlivé rychlosti. Tady mám vyloženo měření vlastně TCP propustnosti bez vlastně měření pomocí metodou 1564. Tady bych chtěl poukázat na zajímavě stanovené rychlosti. Maximální rychlost, opravdu jsme vycházeli z reálného poskytovatele, takhle to měl uvedeno. Minimální rychlost 6 megabitů, ostatní tři rychlosti stejné, 10 megabitů pro download, opačně 3 až 5, vlastně ty další rychlosti. Teď situace. Jo, tady je nějaké zpracování, kdy opravdu máme všechny hodnoty, jak se naměřily z jednotlivých testů. Se omlouvám, bohužel na tom plátnu to moc dobře nejde vidět. Takže případně předpokládám, že prezentace bude ke stažení, takže... Všechny prezentace i video, no mě taky mrzí a bohužel ten projektor nemá dostatečnou... Jo, nám se samozřejmě na základu, nám to vyhodnocuje přímo, kde klesne některý parametr pod naše limity, tak se nám samozřejmě zabarví vždycky to políčko červeně a přesně víme, v kterém testu došlo vlastně k výkyvu. Nějaké rychlé grafické zobrazení červenou máme v podstatě tou detekovatelnou změnu. Jo, v případě uploadu už samozřejmě většinou vždycky v pořádku. A co se týče downloadu, z našeho pohledu, jak jsem deklaroval, odchylky bereme ve chvíli, kdy jsou všechny rychlosti pod detekovatelnou. Ve chvíli, kdy je tam jedna, nebereme to jako souvislou odchylku 30 minut. A co je ale zajímavé, je to vyhodnocení. A protože jsem říkal, že ve chvíli, kdy skutečně dosahovaná rychlost spadne pod minimální rychlost, bere se to jako výpadek služby. Takže situace, kdy mám minimální rychlost 6 megabitů, nedošlo mi v podstatě jenom k jedné detekovatelné změně, čili bohužel spadlo mi to, minimální rychlost je větší než ta detekovatelná změna. Čili služba funguje, ale my to bereme jako výpadek služby, protože bylo naměřeno pod 6 megabitů. Čili je to i trochu o se nad tím zamýšlení, jak vlastně vyspecifikovat tu minimální rychlost. Je to úplně jednoduché. Běžně dostupnou rychlost podělit dvěma a od toho se odrazit na minimální rychlost. A co se týče nějakých dalších náležitostí, tak se ještě vrátím trochu k tomu nařízení. Mělo by být uvedeno vlastně, jaké dopady mohou být na službu opatření řízení datového provozu. Takže nezáleží na tom, co vy určíte, nebo to prostě stát nějak nereguluje, co si tam napíšu do toho, jaký má parametry služby, ale musím je dodržet. Takže když si napíšu, že moje služba má
obrovskou rychlost stahování dat, tak se o tom nemůžu divit, že když prodávám 100 megabit, ale vy ho uznáváte v těch parametrech jako podle toho v zásadě by měl běžně chodit alespoň 80, neměl by mít velký výpadky. Možná je to takový srovnání, když někdo příliš často svoji neúplně 100 megabitovou službu prodává jako čistý 100 megabit a konkuruje někomu, kdo dělá tu infrastrukturu alespoň 100 megabitovou a pro jistotu prodává 100 megabity. Ale v tomhle se chci zeptat jako na praxi třeba mobilní operátoři, když prodávají službu fixně LTE, říkají minimální rychlost je 64 kilobit. Máte... Mám s tím zkušenost, tohle připojím, bohužel mám doma. Takže podléhalo zkušebním testům. Operátora jmenovat nebudu. To už nám došlo. Jsou tam zajímavé věci, zajímavé výsledky. Co se týče minimální rychlosti, ano, bohužel je to takhle. Úřad definoval ty rychlosti v obecné rovině bez číselných hodnot. A tady možná bych jenom přidal, že proběhl BEREK, udělal report od všech evropských národních regulátorů, jak přistupují k dodržování nebo k sledování dodržování nařízení, tak některé země k tomu přistoupily velice zajímavě. A doporučoval bych si, až to bude tady tahle zpráva veřejná, což předpokládám někdy letos na podzim, si přečíst, kdy opravdu některý stát řekl 90% maximální rychlosti je běžně dostupná rychlost. Pod to přesto nejede vlak. Minimální rychlost 40% z maximální rychlosti. My jsme přistoupili k definici odchylek. Výborně. Máme málo času, takže pokud bychom mohli v rychlosti, měření se týká NICSu nebo i zahraniční konektivity. My neměříme, my jsme to urychlili, já na to odpovím, my neměříme konektivitu, my měříme kapacitu té linky, to znamená, jak je tlustá ta roura, je to umístění v NICSu. Kdo nemá konekt do NICSu, má smůlu. A ne, nemá smůlu, máme i transitní konektivitu. A systém je i přes transitní konektivitu. Aha, tak někteří operátoři nepírují v NICSu. Tak, ale když jsme se o tom bavili na poslední smůlu, jak se to změnilo teďka, tak dobře. Pokuta na zjištěný případ, jak se bude postupovat zjištění stole. Možná je na čase říct a znovu zopakovat, co to vlastně je tohle, to je v případě reklamace. Že jo? Jo, no v podstatě začíná koncový uživatel tím, že si u svého operátora službu reklamuje a na základě toho, jak k tomu přistoupí operátor, když se to zákazníkovi nebude líbit, má možnost podat námitku proti vyřízení reklamace. Takže to není, rozhodně to není tak, že pustíte prostě smečku měřících zařízení, které budou zvonit na zákazníky. To jsem právě chtěl říct, že v těch pevných sítích je to specifické, že těžko my budeme chodit po bytech, domech a někoho zvonit, jdeme vám teď změřit. Ten postup správně zákazník nejdřív reklamuje u svého operátora, tam dojde třeba k zamítnutí reklamace, nebo může jít rovnou za vám. Jo, jasně. A může i nastat situace, to asi ale bych teď spekuloval, že ve chvíli třeba, kdy se na jednoho operátora sejde víc stížností, že se může udělat kontrola, těžko říct, jakým způsobem se to uchopilo s tím, že by poskytnul některé koncové uživatele, kterých bychom po domluvě prostě měřili. A jak budete postupovat, pokud se zákazník bude rovnou obracet na vás? Já budu zase jako někde hypotetický operátor.cz, mám nějaký zákazníky, prodávám jim 30 megabitový připojení a někdo se místo toho, aby vrátil na mě a řekl mi, hele, mi se nelíbí, jak to funguje, jako to reklamuju tu službu, jak přijde rovnou za vám. Co mu řeknete vy, tak jako vyjíždíme, anebo a reklamoval jste to, dohodli jste se? První otázka je vždycky, zda jste to řešil se svým poskytovatelem, zda jste reklamoval, správně by měl první reklamovat. A samozřejmě můžu se vyskytnout případy, kdy, když to řeknu takhle, nelze zase na druhou stranu takhle toho koncového uživatele úplně jako jenom odmítnout tady tímhle, že v podstatě ho první odkážete na tu reklamaci, ale může se ve výjimečných případech samozřejmě přistoupit i k tomu,
že půjdeme rovnou měřit. Ale to je většinou na legislativních a procesních věcech, jak se daná stížnost. Jaká je vaše kapacita? Kolik stížností denně jste schopni řešit? Vzhledem k tomu, že tady o tomhle nemám moc přehled, vzhledem k tomu, že jsem vloženě na pracovišti, které se věnuje vlastně těm metodickým postupům a měřením jako samotným takovým, a ty stížnosti chodí vlastně na naše oblastní odbory, potažmo nebo případně na náš odbor kontroly a ochrany spotřebitele. Takže... Jsou to jednotky denně, nebo prostě jednotky desítek denně, protože byste na to museli mít armádu lidí, kdyby to byly jednotky denně. Máme 4 miliony, téměř 4 miliony přípojek ve fixní službě, tak to asi nebude moc masový strašidlo. Bude to záležet na stížnostech, jako v podstatě bude vybaveno měřící technologií všechny naše oblastní odbory napříč Českou republikou, a těch je 7. Podle vlastní kraji, to asi není třeba vyjmenovat, to lze dohledat na webu. A každá tady tahle oblast bude proškolena, jak měřit, jak se chovat případným situacím, případně budeme, jak se říká, přítel na telefonu. Kolik souběžných streamů používáte při měření? A teď jak je to myšleno, streamů? Myslí se TCP spojení? Nebo samotných měření? Já jsem tu otázku nepoložil, takže na to nedokážu odpovědět, ale tak... Šlo o to, že když měříme s jedním spojením TCP, tak nám to vykáže na 30 megabitů. Jo, takže... Šlo o to, když se... Jedná se o TCP spojení. Já to pro záznam zopakuju, jedná se o TCP spojení. Jo, tak minimálně 2 je potřeba. Jo, jedno opravdu, jak říkáte, dělá problémy. A co se týče vlastně samotné naší technologie, jsme schopni měřit 8 přípojek současně, už to řeknu takhle v jednu chvíli. Proti čemu se měří? Myslíte technologii, abych jmenoval, jakou máme? Je to dotaz, nezávislá měření jsou prováděná vůči čemu, tak já předpokládám, že je to dotaz na technologii, ale nepoložil jsem ho tak. Tak není to nic tajného, máme technologii Odexva. A co se týče měřícího serveru, jedná se o LTV8. A co se týče o fieldových měřáků, tak máme FTB1 pro verzi 2. Ty vlastně jsou implementovány jak RFC, tak IT/OT 1564. Které technologie jsou, myslím, technologie přístupových sítí jsou nejčastějším hříštíkem při kontrolách? Je to Wi-Fi na DSL? Já to řeknu z pohledu to, co my jsme se snažili na začátku, jak jsme začínali v našem oddělení s těma metodikama, což je cca zpátky roka něco, tak abychom to opravdu nevymýšleli od stolu, tak jsme se snažili oslovit nějaké operátory nebo poskytovatele, začínali jsme na takových těch menších, zda by nám umožnili měření v síti, abychom opravdu viděli, jak ta technologie měří, jak jednotlivá síť, jaké vykazuje parametry. Jasně, optika. Říká se fenomén, že optika by neměla být problém, ale třeba konkrétně kolega s oddělení má optiku a tam jsme taky zjistili pár věcí, že ne, asi záleží i nastavení, možná samotné GPONky, že ne vždy optika může fungovat tak, jak se zdá. Doxisy prošly naším měřením a taky 2 reálné doxisy a rozdílné výsledky. Dále opravdu záleží na tom, jak to ještě není dostatečný vzorek, aby se mohli říct, že na Wi-Finách nebo na... Jo, ano, ty Wi-Fi jsem si nechal nakonec. Musíme se posunout, takže... Jasně. Upřímně, bude záležet na tom, jak poskytovatelé Wi-Fi si ty rychlosti nadefinují a jak si na to budou lidi stěžovat. A co my jsme měřili třeba na základě, samozřejmě zase z pokusní králicí, naše připojení doma u rodičů, u babiček. A co jsme měřili Wi-Fi, tak co se týkalo té detekovatelné změny, tak to nebylo, jak se zdá na první pohled, by si všichni mysleli tristní, ale to byly naše konkrétní příklady, jak si na to budou lidi stěžovat, to opravdu nemůžu. To je zkrátka dobrý. To.
O tom to není, abych něco takového říkal, ale je to asi na jednotlivých poskytovatelích. Jeden finář může být dobrý, jeden špatný, když to řeknu takhle. Fajn, ale tak díky. Tak, abych to nevymezoval. Tak díky moc za podrobnou prezentaci. Myslím, že si to zaslouží potlesk. Děkuju. Tady se